Nee, to się ciągnie, widzę tym naszym mulem. Dneska sobie gramy na Free Fire. Tak, a co idziemy na to? Ja widzę, że mam jakieś. Mam takie like, custom skin. A my sobie uwidzimy w zapasie, no? Ja widzę, tak już jestem tady, jo? Jo, pokażę, mam skin na fan. To prostě dobrá hra, ale mám rád tohle. Ta hra je fakt dobrá, lidi. Jako určitě doporučuji stáhnout. Že je fakt... Je jako... Tahle hra je dobrá. Už to říkám znova, ale můžete dát like, odběr, zvoneček pro další takovýhle video. Bohužel, nevím, dělal bych počítačový videa, počítače, ale nevím, prosím, nějak nejde nahrávat, ale to je jedno. Jsem si měl přeměnit. Já mám skin na tenhle. To jak se to jmenuje. Nevím, jak se to jmenuje. Jestli znáte jmenuje, tak Snow Skate, jestli to znáte. S tím se jezdí ve skateparku, když je na rampách čálet. Skate, tak, tak to podobně vypadá. Takže to je asi začátku. A nejlepší je, že na tom nejde uvidět ty, jak se to jmenuje, že na tom nejde uvidět tam ty. To je jedno. Tohle hra je jako fakt lidi dobrá. Nikdo byl, jsem to viděl. Tamhle je. Počkejte, sorry za lak. Jo, mě chce přijet. Nevím, trošku jsem to asi sekl, protože si myslím, že by nestal na místě. Takže... No, nesekl jsem to. No, trošku jo, tak sorry. No, první kill, jako vidíte, že je to easy. No, to je asi všechno. Jako měl byste si tuhle hru vyzkoušet. Dám vám do popisku. No možná vám dám do popisku odkaz na stažení. Ale jinak se to jmenuje Free Fire, to asi všichni znáte.
se asi mohli rozloučit, protože jedna hra trvá nějakou dobu. A já jako nevím, možná zkusím se zeptat kamarádů, co by se mnou nenatočili video buď z té hry nebo z nějaký jiný. A tak se podíváme sem, co tady ještě je. Asi důledí. Ta hra je prostě dobrá, doporučuji. Je tady zóna. Už nás je tady 11. Nevím, kde to je. To je jedno. Na festu 20. Se vyhýlu. Něco se nemusím hýlovat. A lidi, tak já nevím, o čem se s vámi bavit, ale mám pro tu hru všechno vybavení, takže už to vypadá tak, jak vypadá. A tak musíme je najít. Dej, tak to je hodně divný. Nevím, jako asi... Jako ping není moc dobrý. Ale... To je no, aspoň že mi to hra už... No teď... Mě někdo se... To je jedno lidi, já to asi ukončím. Vidíte asi, nevidíte asi nějakou výhru, sorry, ale... Prostě to chci ukončit. Tak lidi, jsme... Dopadli jsme jako 8. A můžete dát like, odběr, zvoneček a prostě čau.